Dnes se podíváme na opravu pojezdu sekačky. Pokud hledáte návod na opravu motoru sekačky, naleznete 2 videa na mém kanálu, které by vám měly pomoct. Toto video na opravu pojezdu jsem se rozhodl rozdělit na 2 díly, protože by bylo příliš dlouhé a mnoho lidí by nebavilo. Takže v této první části vám jen v rychlosti řeknu vše o poruchách, co mohou na pojezdu vzniknout a co budete potřebovat za náhradí k opravě. No a až podle toho, jestli se pro opravu rozhodnete nebo ne, si můžete pustit můj druhý díl tohoto videa, které naleznete do týdne na mém kanálu, pokusím se ho dát dohromady co nejdříve. A naleznete v něm vše do detailu rozdělané a vysvětlené. Zde mám svou 11 let starou sekačku Hecht se skvělým motorem Briggs & Stratton, ale většina pojezdů sekaček pracuje na stejném principu, takže můžete moje video použít pro jakoukoliv sekačku s pojezdem. Oprava pojezdu je jednoduchá, ale existuje více příčin, proč pojezd nefunguje nebo funguje špatně. Pokud vám pojezd na sekačce drhne nebo vydává divné zvuky, nebo přitom když jen tlačíte má zablokované nějaké kolo, jako můžete vidět zde u mojí sekačky, je nejvyšší čas provést údržbu, abyste mnohonásobně prodloužili životnost celého pojezdu. I přesto, že je jedno ze zadních kol tady u mé sekačky zablokované při tlačení sekačky, tak je můj pojezd funkční. Ale i tak je potřeba vše rozebrat, očistit rez a namazat pohyblivé součásti, brzy by se totiž mohlo stát, že přestane fungovat úplně. Nejtěžší z celé opravy je pojezd vymontovat ven ze sekačky, protože kvůli tomu musíte sundat nůž sekačky, který bývá zatuhlý, a další zarezlé součástky. Ale než začneme pojezd rozdělávat, zaměříme se na úplně nejjednodušší opravu, při které není demontáž nutná. Jde o lánko pojezdu, pomocí kterého se pojezd spouští. Pokud se vám lánko přetrhlo nebo povolilo, můžete opravit pouhou výměnou lánka nebo jen jeho napnutím. Napínací šroub je umístěn někde na lánku. U mě je to v jeho polovině, ale může to být i na začátku nebo na konci, podle modelu sekačky. Stačí ho více napnout a vyzkoušet. Pokud byste lánko napnuli moc, bude vám pojezd špatně vypínat a když budete sekačku jen tlačit, budou kola zablokovaná a pojedou smykem. Pokud naopak povolíte lánko příliš, nebude pojezd spínat nebo sepne jen občas a za chvíli zase vypne. Takže je potřeba, aby bylo lánko napnuté tak akorát a s tím si budete muset trochu vyhrát, aby se vám to podařilo. Nyní vám tady prozradím všechny možné poruchy pojezdu od nejjednodušších k těm horším. Jak už jsem řekl, nejjednodušší závada je špatně napnuté nebo přetržené ocelové lánko, které přes páku spouští pojezd. Stačí vyměnit za lánko z jízdního kola, bovden lánka můžete nechat klidně původní a použít elektrosvorkovnici k upevnění volného konce lánka. Další poruchu může způsobit rez nebo chcete-li koroze. Pokud vám zrezaví hnací tyč kolů převodovky pojezdu v kluzných ložiscích nebo zareznou ozubená kola náhonu kol sekačky, zablokují se a potom přestane pojezd fungovat úplně nebo bude jeho funkce špatná na pouze jedno kolo a podobně. Dalším problémem v případě nefunkčnosti mohou být ozubená kola nebo ozubený hřeben v kolech sekačky, které mohou být poškozené či úplně opotřebované. Pokud vám pojezd sekačky za jízdy vynechává, může to být způsobeno i špatnými ložisky v kolech. Jestli se vám vaše kola vyklejí, jako zde ty moje, tak už jsou ložiska zničená a je potřeba je vyměnit. Protože tím, že se kola za jízdy vyklejí, na sebe špatně doléhají zuby ozubeného kola a hřebenu, které jsou skryté v kole. A může dojít i k poškození těch zubů. Stačí ložiska jednoduše vytáhnout, v každém kole jsou 2 kusy, koupit nová ve stejném rozměru a nasunout je zpět na své místo. Další může být poškozený nebo zničený klínový řemen, který přenáší výkon z motoru na převodovku pojezdu. Může být zničena i některá ze 2 řemenic, ve kterých běží ten klínový řemen. Nefunkčnost pojezdu způsobí i chybějící nebo silně poškozený plastový kryt klínového řemenu, který vymezuje vůli na řemenu při vypnutí pojezdu a je vystaven velmi nehostinnému prostředí hned pod nožem sekačky, kde lítá vše možné a naráží do něj. Dále může být zničené ložisko převodovce pojezdu, které lze jednoduše vyměnit za nové. No a poslední nejhorší závadou je zničené některé z ozubených kol v převodovce. To by znamenalo výměnu celé převodovky, ale tato porucha je poměrně vzácná. Pravděpodobnější je některá z předchozích poruch. Pro vymontování pojezdu ze sekačky a základní opravu a údržbu budeme potřebovat dvouramenný stahovák na ložiska pro stažení unašeče, kleště na Segerovy spony, nějakou velmi hustou vazelínu na ložiska, drátěný kartáč, další drátěný kartáč, ale na vrtačku a tu vrtačku, jemnější smírkový papír a možná pro jistotu černý motorový silikon, kdybychom úplně zničili těsnění převodovky pojezdu, ale není to úplně nutné.
Samozřejmě potom podle potřeby i nějaké náhradní díly, když během demontáže zjistíme, že je něco zničené. No a jako vždy se bude hodit i čistící sprej, teda odmašťovač na brzdy, ale poradíme si i bez něj. Jak jsem řekl na začátku, toto video je jen úvodní. Pokud se chcete do opravy nebo údržby pustit, určitě se podívejte na druhý díl tohoto videa, který je mnohem delší a vše v něm názorně uvidíte. Zejména jedna z prvních etap na rozdělání pojezdu je velmi náročná, toto video vám může pomoct. V příštích dílech si mimo jiné jednoduše opravíme poškozený plastový kryt klínového řemenu pojezdu sekačky a také celé šasí sekačky, které nám hníje před očima a brzy se rozpadne. Pokud by vás zajímaly další opravy sekaček a zahradních strojů, podívejte se na můj kanál. A to už je pro dnes vše.